nezabýval výší eventuální
škody, nepokračovala tedy dokazování o tom, kolik skutečně stálo odstranění tohoto nápisu. Bližší důvodnění odkazuje na písemné vyhotovení rozsudku. Rozsudek bude účastníkům zaslán v zákonné 30-dní lhůtě. První nebo možná bude odvolání k Městskému soudu v Praze prostřednictvím soudu zdejšího. Lhůta odvolání 15 dní a začne běžet 7 dní následující po doručení rozsudku podle správní žalobci, respektive právní zástupci žalobce, obecnému zmocněnci žalovaných a druhému žalovanému. Občanský soudní řád ukládá, aby se dotázala na eventuální odvolání proti rozsudku, vzhledem k tomu, že výrok o náklady řízení dosudení bude, určitě pokládám, že si zástupci účastní na nějaké minutu. Právní zástupkyně žalobců přisvědčuje, že si ponechá výrok o odvolání. Zmocněný odvolání rovněž. Ve 14 hodin 37 minut jednání skončilo.